Tak jsme dojeli k moři. Auty, od kterých jsme nečekali nic, jsme nakonec ujeli 4,5 tisíce kilometrů. Chvílemi to nebylo tak jednoduché, jak jsme čekali. Často jsme opravovali a párkrát jsme málem nedojeli. A i tak to byla naše nejlepší jízda, kterou jsme kdy podnikli. Projekte si s námi Albánii v tomto miniseriálu, cestami, na které byste jen tak neodbočili. Protože jsme už projeli skoro celý Balkán a akci Gumbalkán jsme jeli dohromady 3krát, tak jsme si řekli, že jsme dost zkušení, abychom vzali nějaká levná vrakovitá auta a jeli poznat Albánii na vlastní pěst s větším dobrodružstvím a co nejvíc low budget a na punk. Nápad jet a zrovna do Albánie vznikl jak jinak než u piva. V plánu bylo vzít co nejlevnější auto, co nejlevněji opravit a upravit na cestu terénem, protože na Balkáně a v Albánii obzvlášť se na ty nejlepší místa po silnici dostat nejde. Podařilo se nám sehnat Felicii za 3000 korun. To je to správné auto na problémy. Všechno sice opravíte šroubovákem a kladivem, ale zase máte jistotu, že opravovat určitě budete. Druhé auto mělo být jedničková Octavie, ale najednou jsme narazili na inzerát a bylo jasno. Land Rover Freelander za 7000. Auto, o kterém se říká, že je nejhorší Land Rover všech dob, je to správní auto na naší cestu. Alespoň má náhon na 4 kola. Obě auta potřebovala nějaké opravy a hlavně úpravy do terénu. Zvedli jsme pořádně podvozky, namontovali ochranné plechy pod motor, nazuli terénní gumy a udělali další vychytávky, hlavně ty vzhledový. Na lanďáka jsme si vyrobili vlastní střešní stan, protože koupit ho v obchodě není zrovna low budget a už vůbec ne punk. A je to tu, jedeme. První den cesty a hned první bod je v Brně, kde máme sraz. Zde jsme se najedli v Couples Food Trucku, který doporučujeme. Stejně tak doporučuji knížku od Filipa Webera Albánie offroadový ráj, která nám hodně pomohla naplánovat celou cestu, vytvořit mapy a roadbooky. Na jedení vyrážíme nejrychlejší trasou do Albánie bez zbytečného zdržování, protože na cestu máme 14 dní. Jedeme přes Slovensko, Maďarsko, Srbsko a Makedonii. Pro dnešek máme dost, dojeli jsme do Srbska, je noc a jsme na cestě asi 12 hodin. Našli jsme si místo na spaní v Bělehradu u řeky Sava. Druhý den jsme se nasnídali, dali ranní koupačku a rychle pokračovali v cestě. Zastavujeme jen na tankování a jídlo. Cesta je relativně dlouhá a nudná, protože naše cestovní rychlost je 110 km za hodinu a do kopců ještě méně. Holt přeložená felda, kopce a 40stupňová vedra nejdou moc dohromady. Dlouhé chvíle na cestě nám zpříjemnil jeden český pár v patrolu, který jsme potkali na silnici v Makedonii, a protože jsme měli stejný cíl cesty, povídali jsme si přes vysílačky asi 1,5 hodiny. Zatím nám vše funguje bez problémů, až na vysílačky, ve kterých se na dálnici neslyšíme.
odpoledních hodinách jsme konečně překročili hranice Albánie přes malý hraniční přechod Blato poblíž města Debar. Albánie, neboli Albánská republika, leží na Balkáně na pobřeží Jaderského a Jonského moře. Její rozloha je necelých 29 000 km², takže je asi 2,7krát menší než Česko. To nám zvyšuje šanci, že ji projedeme téměř celou za 14 dní. Většinu území pokrývají hory či pohoří, a to celých 75%, a průměrná nadmořská výška je dvakrát větší, než je průměr Evropy. Z toho důvodu často překonáváme prudká stoupání, a to hlavně v terénu, což je chvílemi velice náročné, jak z hlediska výkonu, tak i brzd. Příroda Albánie je velmi krásná, hlavně v horách, které jsou jen řídce obydlené. Nerazíte zde často na čistá jezera a řeky, prameny s pitnou vodou, spoustu krásných výhledů a na turisty mimo zájmové oblasti naopak nenarazíte téměř vůbec. K přírodě se chovejte hezky, ať zůstane dál krásná. Místní sice moc neumí nakládat s odpadky, ale hodně se to zlepšuje a na rozdíl od Rumunska nám to zde připadalo čistší. I když si myslíte, že v přírodě a horách jste sami, opak je pravdou. Občas narazíte na místní obyvatele a často o vás ví dříve, než vy o nich. V největším případě vás rádi vidí, usmívají se a mávají. Často také zvou k sobě na pohoštění, pokud jim zrovna nejezdíte po pastvinách. Všichni, na které jsme narazili, byli vždy hodní a milí. Pomohli nám, nebo věděli o někom, kdo pomoct může. Většina obyvatel neumí anglicky, a to ani policisté, takže se dorozumíváme rukama, nohama nebo pomocí překladače, ale překvapivě jsme i v malých vesnicích narazili na učitele angličtiny, kteří jazyk ovládali, lépe než my. Podle různých zdrojů se 50 až 70% obyvatel hlásí k islámu. Jsou ovšem velmi tolerantní a málo kdo náboženství praktikuje. Z našeho pohledu jsou lidé ve vesnicích více konzervativní. Doprava je v Albánii trochu divoká, hlavně ve městech. Ve městech platí, že nic neplatí. Jednoproudová silnice se využívá automaticky jako víceproudová podle její šířky. Kruhové objezdy to samé. Přednosti v jízdě jsou spíše doporučení, rychlostní limity jako by neexistovaly. Ale řidiči jsou slušní, agresivita neexistuje, troubí úplně všichni a všude, většinou jako poděkování nebo upozornění, pozor jedu. Nikdo vás nebude školit, vybržďovat nebo ukazovat gesta, jako je zvykem u nás. Když jsme si zvykli na jejich styl, zjistili jsme, že to vlastně krásně funguje. Všichni jedou, nikdo nezastavuje, a to ani při přednosti. Připojuje se ulice k hlavní silnici? Není problém. V křižovatce na chvíli jedou auta vedle sebe a postupně se pomocí zipu zařadí do proudu. Nikdo nemusí zastavit. Nyní je čas pomalu hledat místo na spaní a je nutné se rozhodnout, kam jet. Měli jsme v plánu projet body podél kosovských hranic, ale protože máme zpoždění, bylo by nutné na této trase přespat, což se prý nedoporučuje. Žije zde dost Kosováků, kteří jsou nelegálně ozbrojení a je zde riziko vykradení aut, alespoň podle knihy. A tak jsme se rozhodli tyto body vynechat. Máme jich stejně ještě mnoho, a přespat podle doporučení ve vesnici Aras, která už leží podstatně dál od hranice s Kosovem. Vesnice leží na soutoku řeky Seta a Černý Drin, kde je skvělé a osvěžující koupání. Žije zde místní obyvatel a učitel angličtiny Vladimír, který nás pozval k sobě domů na přespání. Vladimír má u domu apartmány pro turisty a dohodli jsme se, že nás nechá přespat u sebe na zahradě za 5 € na osobu, včetně sprchy a snídaně. To je nabídka, která se neodmítá.
Uvařili jsme si večeři, rozložili stany, využili sprchu a šli spát.